Cameras ready? Contestants ready. 3, 2, 1, go! Dámy a pánové, je odstartováno. Znovu připomínám, blíž ke mně. Startovní číslo 4, Aleš Svoboda. Trento teda mlátí, Honza Brabestrov, skvělý čas, tak to vidíme. Vedle něj startovní číslo 5, Honza Vávru, který už právě teďka má za sebou otočku. Sledují časomíru, tam je za náma 20 sekund, tak s vámi dostaneme se po tu půl minutu. My to přepůlíme, kdy se zastaví časomíra, kdy bude konec této disciplíny pro tuto dvojici. Vypadá to každým okamžikem, ještě furt nevíme, ale kdo bude vítězem. A vítěze už známe, dámy a pánové. A není to Aleš Svoboda, je to Honza Vávru, startovní číslo 5. Aleš to má za sebou teprve teď. Takže na závěr ta předpověď o čase úplně nevyšla, nakonec pod půl minutku to nebylo.